Tak, výš už to nejde. Jsem na střeše vily Krále Zagy, kde je krásný výhled. Na celou oblast Dalče. Teď ukážu cestu zpátky, kudy jsem se sem dostal. Dole je nějaký pikolik, ten vybírá 2 eura. Vypadá jak bezdomovec, co si tam dneska ráno stoupnul. Tak doufám, že patří k té vile. Jo. Tady jsou služební vchody. Pro služebnictvo původně. Vila je z 20. století. Z 20. let 20. století. Jo, tady jsou služební vchody. Nechali to schátrat teda neskutečně. Taková škoda. Trošku mi to připadá pustí. No. Nevím, jestli tady asi nebylo krásu, to je na výdech. No, ale zase ty uchvatný výhledy, ty stojí za to. Zase tady proto, já jsem trošku přibral zase. Tak a jdeme. A můžeme jít 2 způsoby. Buď to venkem, kde se dostaneme na další terasy, anebo vnitřkem, kousek schodištěm pro služebnictva, a pak zbytkem bychom šli obyvatelným palácem původních majitelů. No. Tady to bylo všechno zázemí pro služebnictvo. Kde měli nějaký... No, velkorysý balkónek tady, no. Měli zázemí, ale hlavně tady měli schodiště do všech pater, aby je panstvo nevidělo, tak měli vlastní schodiště. Tady byla pergola letní pro panstvo, zase nápadný okno pro pozorování. Vlastní vstup pro služebnictvo, na obsluhu. Tam půjdeme potom. A tady měli i výtah, bacha, jo. Tady byl výtah do všech pater. Tady pozorovali panstvo. Tady pozorovali panstvo a chytali, jak si panstvo přálo. My půjdeme tady přes terasu a půjdeme už obyvatelnou částí. Tak, tady jsou kazetové stropy. Parketové podlahy, všechno je zdevastovaný, strašný. Koupelna, obrovská luxusní koupelna, zvenku je záchod, vedle je záchod a pak různé místnosti zase. Když to tady udělali, před 100 lety to musela být nádhera. Různé terasy, balkóny,
mramorové schodiště. Vstup, dřevěný schodiště. A zase v místnosti s terasama obyvatelní. Všechno propojené služebním schodištěm. Tak. Jdeme dolů po schodišti. Není se čeho bát, je to betonové schodiště, obložený mramorem. Tak. A krásná aula, vstupní hala s mramorovým podlahou, místnosti s parketama, služební vchody, obsluhy. Tady je potom velká hala s malým balkonkem, s 2 balkonkama, ale v takovémhle stavu strašný. Nevím, jestli počítají s tím, že to budou opravovat nebo ne. Tady je vstup do celého objektu. Já jsem přišel teda služebním zadním vchodem, ale tady je vstupní schodiště. Podíváme se zvenku, jak vypadá celá vila. Ještě musím najít kačku, ta bude nakvašená na mě. No, nádherná.